V České republice se ve středu Evropy uvaří velké množství drog. Jednou z nich je třeba pervitin. A při výrobě této drogy se samozřejmě používá otevřeného ohně. A nebezpečí výbuchu a požáru, to s tím určitě souvisí. Mašku, ty jsi vyšetřovatel. Jak je to? To je samozřejmě, jak už jsi říkal, při té výrobě se používá spousta chemikálií a nebezpečných hořlavých látek. Hlavně tedy hořlavých kapalin první třídy nebezpečnosti za přítomnosti nějakého toho zdroje tepla, takže tam to nebezpečí je na snadě. Navíc vyrábějí to lidé, kteří sami v tu dobu výroby můžou být pod vlivem nějakých látek a nemůžou se špatně orientovat, špatně odhadnout situaci a ten výbuch už potom je na snadě. Většinou právě na ty varny tak přicházíme ve chvíli, kdy dojde k tomu výbuchu nebo alespoň zahoření. A pak tedy my se dostáváme na místo společně s policií. Je tam spoustu těkavých látek, výbušných látek, hořlavých látek. Pak ta práce vaše není vůbec jednoduchá. Tak hrozí tam pro nás vlastně nebezpečí intoxikace těmhle chemikáliemi. Takže ten pohyb po tom požářišti při ohledání tak vyžaduje používání ochranných pomůcek, které nám samozřejmě znesnadňují tu práci. Ať už se to týká orientace v tom prostoru, nebo odběru vzorků, pořizování fotodokumentace a tak dále. Když jsem hledal informace, tak jsem viděl případy z Plzeňska z letošního roku a byly to jako poměrně silné detonace, že to poškodilo opravdu velkou část toho domu, kde se ten pervitin vařil. Tak ono vlastně při té výrobě se používá poměrně velké množství právě těch hořlavých kapalin první třídy nebezpečnosti, které se při výrobě odpařují. A tím tam vzniká výbušná atmosféra a následně tedy ten výbuch má tu sílu, aby poškodil ten objekt. Co veřejnost může rozpoznat, že se v jejich okolí, v nejbližším okolí, v sousedství, v sousedním domě, v sousedním bytě právě něco takového děje? Veřejnost to dokáže rozpoznat, tam vždycky záleží na šikovnosti toho výrobce. Pokud použije dostatečnou filtraci k tomu, aby odvětral a odfiltroval zápachy, které se uvolňují při té výrobě, tak samozřejmě nikdo nic nepozná, ale většinou se to nepodaří, protože tam už ty filtry musí být docela sofistikované, aby to dokázali odfiltrovat. Takže ta veřejnost si může všimnout zápachu. A pokud zůstaneme u drog, ale odejdeme od pervitinu k lehčí droze marihuana, ta se pěstuje, používají se silné lampy, protože té rostlině se většinou ve sklepních prostorech nebo na půdách musí svítit a tam to nebezpečí zahoření může přijít také. Tam je největší riziko právě z hlediska té elektroinstalace, protože ta elektroinstalace mnohdy není odborně zapojená, takže tam může docházet ke zkratům, k různým přetížením a z toho právě vznikají zase další požáry. Pokud už je nějaká ta varna odhalená, dojde k nějakému požáru, tak se dostává díky policii České republiky na speciální mapu. Tu má Národní protidrogová centrála SKPV Policie České republiky. Najdete na internetu, určitě na stránkách policie.cz. Tam je zanesena. Vy sami si můžete zjistit třeba vaši lokalitu, pokud se tam něco takového děje. A má působit celé to hlavně preventivně. Preventivně chránit naše děti, aby my třeba jako rodiče jsme věděli, že v našem okolí něco takového bylo, že se to tam může vyskytovat a více chránit naše děti před rizikem toho, aby se vůbec k drogám jako takovým dostali a nedej bože, aby došlo k nějakým závislostem.